Taky mi dnes ctí tady uvítat pana Tomáše Poskra, který vám poví něco o aplikaci, která je přívětivá pro seniory, ale mimo jiné taky o, například o své životní cestě podnikatelské. A předávám slovo. Děkuju. Dobrý den. Je mi ctí tady být. Vůbec vlastně nechápu, proč tady jsem, ale prej vám mám co říct, tak se o to pokusím. Nejprve ale bych začal tím, že bych se vás zeptal, kolik z vás tuto chvíli, jestli někdo už podnikáte. Je tady někdo, kdo podniká na vlastní triko? Nebojte se, ale já nejsem z finančního úřadu. A můžu se ptat, v čem? No, tak co děláte? Dobře, super. Tak já vás zkusím dnes třeba trošku motivovat k tomu, proč se pustit na vlastní dráhu. A i když budu mluvit v některých momentech, no, budu také zdůrazňovat to, co se mi nepovedlo, a že toho je celá řada. A nakonec snad dojdeme i k dobrému výsledku, že to má smysl. Nejprve, nicméně mi dovolte, abych představil sám sebe. Tomáš Posker v životě hraju několik rolí. A myslím si, že hrajete každý z vás. A mým takovým úkolem je nějak ty role skloubit dohromady. A těmi rolemi jsou zejména jsem otec od rodiny, jsem kamarád, myslím teda, jsem sportovec, to si taky myslím, ale jsem zároveň třeba bratr a jsem fanda do sportu a podobně. Všechny tyto role se nějak ve svém životě snažím skloubit za cenu toho, že snažím vytvořit nějaké hodnoty, nejenom na poli osobním, ale i samozřejmě na poli pracovním. Narodil jsem se v Jeseníku, jak já vždycky říkám, uprostřed Opičích hor. Je z vás někdo tady z Jeseníku nebo z okolí? Abych neurážil. Krásně je tam, že? A někdy se tam lidé cítí tak jako odstrčení, je to za kopcem, ale já si to teda nemyslím, nicméně někdy to tak může působit. My tomu říkáme záměrně Opičí hory, protože počas je tam vždycky jiné než ve zbytku republiky. Takže tam prší, když je všude hezky a obráceně. Vystudoval jsem tam střední školu, kterou, a to byl první takový neoficiální, ono se dneska nově říká fuck up, ono se mi to nějak nepodařilo k té maturitě dojít, nevím proč. Nebo já vím proč, ale oni mě nepochopili, že jo, v té době. Jsem samozřejmě téměř všechno uměl a podobně. Tak jsem si to tam prodloužil. Načež ta maturita se nějakým zázračným způsobem povedla. A pak jsem vystudoval, bohužel teda pro vás, vysokou školu báňskou, respektive se zaměřením na sportovní management, kde jsem chtěl nějak pokračovat v té svoji nastartované sportovní kariéře, která se zanedlouho ukázala, že je slepou uličkou, protože mistr světa země nikdy nebyl. A nicméně to mě to nějakým způsobem někde v tom mezidobí na té střední škole a té vysoké škole mě to začalo nakopávat, že jsem chtěl tvořit něco sám. A už v podstatě v nějakých 16 letech na té střední škole jsem začal prodávat svoje první online produkty. Tehdy mě strašně fascinoval internet. Já se obávám, že tady jste ve věku, kdy si nepamatujete moc modemy, takové ty křiklavé, které se připojovaly na internet. Kdo z vás to zná, tak to bylo hrozně sranda, takže natáhnout jednu webovou stránku trvalo 5 minut a stálo to 60 korun. Dodnes děkuji mému otci, který platil účty za telefon. Nicméně jsem začal nějakým způsobem se věnovat internetu, bylo to opravdu v začátcích, alespoň v těch uživatelských začátcích, určitě jsem nebyl u zrodu toho internetu, to ne. A pak to nějak přešlo v takovou přirozenou cestou k tomu, že můj otec, který v té době podnikal aktivně, měl nějaké zakázky a chtěl, abych mu je zhotovil, takže
v těch 16 letech jsem viděl první nějaké 100 koruny a připadal jsem si jako nejbohatší muž na světě. Mohl jsem si něco koupit sám, že jo, bylo to super. No a na vysoké škole to tak nějak pokračovalo a mý kamarádi se mi dodnes smějí, neboť na kolejích jsem měl jehličkovou tiskárnu a standardně kolem 6. ráno jsem si začínal tisknout faktury a doklady a takovéhle věci, takže mě opravdu milovali. Nebo když si tam spolu bydlící, kterého tímto zdravím přivedl nějakou přítelkyni, a já jsem měl nutně se potřebovat připravit na schůzku, takže jsem tam zase seděl a připravoval se a nedal jsem mu ten klid, tak se mu stále dokola omlouvám. Nicméně to mě tak nějak nakopávalo k tomu, abych začal podnikat a vlastně v té době na vysoké škole jsem založil oficiálně jako společnost. Do té doby jsem to řešil na fyzickou osobu. Průběhem toho života, co mě provázelo, vždycky mě provázel sport, běh na lyžích konkrétně, a s tím související nějaká příprava. A i když jsem v tom, řekněme, juniorském věku se tam někde snažil dostat do špičky a byl jsem, vždycky jsem skončil těsně pod ní, když v těch nejlepších letech. Pár sice úspěchů se podařilo, ale o tom potom na olympiádu to nebylo. A nicméně to si myslím, že mě pomohlo nějakým způsobem sebe motivovat k tomu, že když se věc nedaří, jako v tom tréninku, že když to bolí, tak jak můj trenér tehdy říkal, když to bolí, tak prostě přidej. Ono to bude bolet víc a pak si vzpomeneš, že předtím to vlastně bolelo méně, ale ještě to nebolelo pořádně. Takže to tak nějak člověka hnalo dopředu a pomáhalo mi to dál se nějakým způsobem posouvat. Na vysoké škole to pokračovalo, nicméně tam poprvé nastala ta rozhodovací analýza, kdy jsem se musel rozhodnout, jestli se budu víc věnovat sportu a věnuju tomu opravdu 6 až 8 hodin denně, nebo také začnu chodit do školy, protože na té střední škole jsem to nějak nezvládal někdy. A rozhodl jsem se teda pro tu školu a tím pádem i pro tu vlastní obživu a ten sport šel přirozeně do pozadí, nicméně stále zůstal součástí toho životního stylu. A jako věřím, že i vy máte nějakou svoji osobní vizi. Já jsem si ji před časem sepsal, je to několik let zpátky, a tou se nějak snažím řídit. Ona se příliš nezměnila dodnes. Je to zkrátka něco, že člověk chce něco vybudovat a pak to nějakým způsobem vracet zpět. Když přeskočím v čase, jsem nedávno, nebo vlastně aktivně působíme i v Google ve Varšavě a tam se říká vždycky give something back. Takže to je nějaká taková filozofie, kterou jsem sdílel už předtím, než jsem ji tak poznal od jiných lidí. A s tím souvisí i ty biznisové cíle. Když se to tak nějak spojí, tak pak se podle mě cítí člověk spokojený. Takže určitě bych vám doporučil, pokud ji nemáte, napište si svoji osobní vizi, co byste chtěli, co by mělo být tím vyšším smyslem toho života, a ono se to tak všechno nakonec nějakým způsobem propojí. A já jsem to rozdělil na takové tři části, a než se dostanu k tomu hlavnímu produktu, k tomu Oscar Seniorovi, protože to předtím přirozeně muselo předcházet tomu, kde vlastně, no, že vlastně stojím dneska tady a to je super. V těch 16 letech jsem vytvořil značku posky.com. Přirozeně z mého jména nebyl to žádný zázrak, že bych měl nějakou super ideu. Nicméně na začátku to byla teda opravdu jenom fyzická osoba. Později to přerostlo ve firmu. Začal jsem najímat první zaměstnance. Dneska ty startupy se sledují mnohem jinak. V té době, bavíme se o roce 96, slovo startup jsem předtím neslyšel, jestli existovalo, tak já jsem ho neslyšel. A slovo investice, to bylo podle mě sprosté slovo, vůbec nevím, jak bych ji tehdy sehnal, a i mě to nikdy nenapadlo, takže celé to vyrostlo tak nějak z vlastní kapsy. A to znamená, co se vydělalo, se vrazilo zpátky po tom, co se koupil chleba na večeři. A nějakým způsobem to postupně přerůstalo. Jak to celé, jako kde to vzniklo? Já jsem si dovolil použít fotku, kterou jsem vyfotil před časem na Ukrajině.
Vždycky se uvádí takové ty krásné příběhy toho Apple a Microsoftu, jak vznikly v těch garážích. My jsme neměli garáž, já jsem byl v paneláku. Takže proto tady toto, bylo to v klasickém bytě 2 plus 1 a vypadal tak nějak podobně. A tam v podstatě jsem řídil tehdy několik zaměstnanců, plus jsem se pak přesunul na vysokoškolské koleje, tu fotku bohužel nemám, ale si asi umíte každý představit. Postupem času to došlo do fáze, kdy jsem se začal profesně měnit a naplňovat, v té době jsem ještě neměl sepsanou, ale tu svoji vizi, neboť začínal jsem jako programátor, všechno jsem si naprogramoval sám, všechno jsem si prodal sám, byl jsem takový Ferda Mravenec, všechno jsem dělal na půl samozřejmě, nic nefungovalo, jak mělo, ale taky o tom potom, ale postupem času, jak přicházeli ti lidé, najednou tam byly víc měkkých, bylo tam víc měkkých dovedností a člověk se musel z toho programátora přetvořit na manažera a lidi motivovat, udržet, rozrůstat ten tým a pracovat s ním. To bylo dosti bolestivé, nicméně stálo to za to. Pořád se samozřejmě nepovažuji za nějakého skvělého manažera, pořád tam je spousta rezerv, neustále se snažím vzdělávat. Nicméně v té době jsem čerpal jenom jsem používal zdravý selský rozum a tak nějak přirozeně to někam dopadlo. Já myslím, že vůbec obecně použití selského rozumu je to nejlepší, co můžete vždycky udělat. No a tak jsem měnil tu tvář z toho programátora na toho manažera. Mělo to svoje výhody. Často slyším příběhy úspěšných podnikatelů, jak si prošli celou tou firmou. V mém případě troufám tvrdit, že to bylo přesně takto. Vyzkoušel jsem si jak programování, vyzkoušel jsem si jak prodej. A pak, když jsem ty týmy nebo s těmi týmy komunikoval s těmi lidmi v pozdějších dobách a začal mi někdo tvrdit, že to je takhle a je to, nebo to je jinak, tak jsem si reálně dovedl představit, jestli mluví pravdu, nebo se mě snaží nějakým způsobem zahnat do kouta, vymýšlí si a podobně. Pro mě jednoznačně do budoucna výhoda, kterou využívám doteď, i když samozřejmě ty nůžky se bohužel rozevírají. No a pak přišel, v průběhu toho přišel první takový oficiální velký fuck up, jak budu tomu tvrdit. Vždycky v tom podnikatelském světě to jde nahoru a dolů. A těch fuck upů je celá řada. Doufám, že nikoho nepohrošuju, že používám ten termín, ale on je tak nějak univerzální teďka. Ale já jsem vždycky z toho vytáhl z té části té životní etapy nějaký jeden. Jmenoval se Naše ulice CZ. Představte si, že jsem získal v té době investora, já jsem nevěděl, že to je investor, byl to prostě spolupracovník, který do toho dal ty peníze. Měl jsem v něm, nebo v nich byly dva, měl jsem v nich spoustu zkušeností, byli to dva pánové z velkých firm, já zmíním třeba Ernst & Young, byl to jeden z vedoucích pracovníků Ernst & Young pro celou Evropu. Dodnes si vyčítám, že jsem to nedokázal využít pořádně, neboť jsem tomu nevěnoval dostatek času. Ten projekt samozřejmě nedopadl tak, jak by měl. Krátce po něm a později se objevilo spousta podobných projektů. V Americe jeden úspěšný neighborhood získal 100 milionové investice, daří se jim, všechno to fíčí, jak má. Kdybych to v té době věděl, kdyby samozřejmě, tak to mohlo vypadat všechno jinak. Co nicméně bylo tou hlavní příčinou, bylo to, že jsem zmínil, měl jsem tam chytré lidi a nedokázal jsem využít jejich potenciál. A to je velké ponaučení pro mě potom do budoucna, jak s těmi lidmi pracovat. Protože i když jsem tvrdil, že jsem se přetvořil v nějak manažera, tady jsem to úplně spackal a nebyl jsem schopný toho využít. A nebyl jsem schopný pak tu myšlenku dál prodat, rozvést ji a třeba být dneska úplně někde jinde. Samozřejmě nevěnoval jsem tomu dostatek času. Vždycky to byl pro mě projekt někde na druhé koleji. A nakonec to tak nějak všichni vycítili a tudíž to nějak ustalo. Pak nastal příběh číslo 2.
Kiwi Digital. Není to Kiwi Brno, které tady prodává letenky, jenom pro upřesnění. My jsme byli první Kiwi v Brně. Znáte ten příběh o té doméně pro Kiwi.com? Slyšel jste ho někdo? Jak koupili Kiwi.com doménu za spoustu milionů? A já už nevím, kolik, já nechci hát. Tehdy jsme ji mohli mít my a to zase všechno jinak. Nicméně, toto je Kiwi Digital, společnost, která řeší vzdálený obsah na digitálních zobrazovacích zařízeních. Takže všechny ty displeje, jsem si toho vlastně dneska jsem si to uvědomil, že všechny ty displeje tady u vás jsou řízeny tím. V roce 2012 asi, takže po spoustě let v tom posky.com a nahoru dolů v tom biznisu, kde to vyrostlo na spoustu desítek lidí a fungovalo to s velkými klienty, jsem vyhořel. Normálně už jsem nemohl dál, těch příčin byla celá řada, ale dostal jsem se do takového vnitřního stavu, kdy jsem prostě už nemohl dál a potřeboval jsem nějakou změnu. A v tom čase se někdy, nebo krátce předtím, přišel můj kamarád a řekl mi myšlenku, kterou má, která vznikla v londýnském metru, kdy já jsem tam potom za ním i jel. Užili jsme si super víkend, z toho víkendu si příliš nepamatuju upřímně, ale bylo to dobrý asi. A ta myšlenka byla to, že tam všude visely ty papírové plakáty a my jsme řekli, proč tady nevisí jako digitálně něco, proč bychom to nemohli dělat nějak jinak. A tak jsme začali tu myšlenku rozvíjet, vznikla z toho ta firma a poprvé jsem se setkal s pojmem investice a získání nějakého rizikového kapitálu a angelu a takových věcí, pro mě tehdy úplně cizí slova. A v nějak po hlavě jsme do toho vlítli. Podařilo se nám sehnat peníze z dnešního pohledu zájení peněz úplně divně, ale fungovalo to. No a ta firma se rozjela, dodnes funguje, zrovna jsem odtamtud přišel a myslím, že to je na správné cestě. A byla to, co mě jakoby hnalo v té firmě, byla myšlenka toho, že to je první jako nápad, který má opravdu výrazně globální potenciál, je škálovatelný, půjde prostě nasadit kdekoliv. To s tím předchozím úplně nebylo tak jednoduché a to mě hnalo dopředu a v tom roce 2012 jsem vlastně přišel do Kiwi a ve vlastní firmě jsem požádal o místo poprvé. Říkal jsem si, zaměstnáte mě, já potřebuji změnu. A byli tam lidé, kteří byli mnohem chytřejší a jsou dodnes chytřejší než já a šikovnější a tak jsem byl na pohovoru a oni mě vzali, za což jsem rád. A začal jsem tam pracovat a mým úkolem bylo tu firmu dostat opravdu jako na globální trh. Přičemž následně se objevila příležitost je do Spojených států, do Silicon Valley. Bylo to v rámci asi 3 měsíců potom, co jsem nastoupil. Už si nepamatuju přesně, jak to vzniklo, ale nějak se to objevilo. A já jsem říkal, výborně, jedeme do Silicon Valley. Produkt máme, budeme ho tam prodávat. Pak byla ještě jedna taková zlomová věc. Já jsem se ženil v červnu a den před svatbou v pátek jsem se dozvěděl, že nám to Silicon Valley schválili. Takže jako svatební dar jsem svojí ženě dal to, že za 14 dní odjíždím na půl roku pryč. To bylo super. Samozřejmě byla nadšená, že jo? No. A tak nějak přichází ty věci. A tak se to samozřejmě nějak vyřešilo a urovnalo. No ale to byla vlastně ta první věc, kdy jsme se objevili v Americe a řekli jsme si, tak jdeme na to, vzpomínám si, jak jsme z toho byli vyjeveni a strašně jsme pohořeli. Nebyl ten produkt připravený, ten trh je jiný a tak dále, na druhou stranu jsme se toho naučili neuvěřitelně mnoho, ale o tom budu povídat potom v druhé části nebo v té závěrečné části. I tato etapa si nese nějaký samozřejmě neúspěšný projekt nebo neúspěšnou ideu a to v tomto případě bylo virtuální kasino. Snažil jsem se poučit z předchozích chyb, tak jsem sepsal koncept, připravil jsem to pro investory, pro lidi, které jsem věděl, že by do toho šli, jak využít naši technologii pro virtuální kasino. V té době jenom virtuální kasína nebyla úplně běžná.
Nicméně se hrálo vesele všude, samozřejmě v těch hernách. Teď víte, že ten zákon se tak nějak poměnil. Já neúplně to nesleduju, takže nejsem tady za odborníka v tomto průmyslu, ale každopádně v té době jsem v tom cítil nějakou příležitost a uměl jsem si to představit. Všechno jsem připravil, no a nějak to nedopadlo. Nedopadlo to zejména z toho, že jsem si neudělal průzkum trhu a nesrovnal si náklady. A kdybych si to tehdy připravil, tak to asi dopadlo a dneska to je zase asi lepší, protože ten průmysl nebo tento obor se výrazně samozřejmě rozjel. Nevím, kdo z vás, pravděpodobně, že předpokládám, že tady je spousta z vás, nebo alespoň někteří, kteří sází online, aspoň sportku, nebo nevím, na zápasy. Je tady někdo, kdo sází? No jasně, nestýďte se, já vím, že všichni sází. Tak to v podstatě bylo s tou součástí, že jo? Tak nebylo to jako jenom ruleta online, byly to v podstatě veškeré ty sázky online. Tak to se taky nepovedlo. No a pak přišel příběh číslo 3, kdy vlastně Oscar Senior vznikl jako dneska moderně říkáme spin-off z toho Kiwi Digital, ale o tom později hned, protože předtím ještě nastal fuck up číslo 3. A to byl za mě jeden z velkých průserů zase, protože vám to říkám, abyste zkusili se zamyslet nad tím, jak se připravit na případné, nebo jak si prosadit tu svoji myšlenku. Přišel, nějaký způsobem mě zaujal koncept chytré budovy. Dneska chytré domácnosti jsou všude, mluví se o Amazonu a o Google a podobně. V té době to úplně neexistovalo, ale mě zaujala ta artificial intelligence, to znamená ty věci, které se z vás nějak z toho chování učí a tvoří vám to okolí, nějak vám ho připravují. Takže jednou z těch věcí třeba v tom konceptu bylo to, že pokud vcházíte do budovy s nějakým čipem nebo s čímkoliv, mobilním telefonem a podobně, tak ta budova vás rozpozná, přivolá vám výtah, zmíní vám osvětlení v tom výtahu podle vaší oblíbené barvy, zobrazí vám na displeji vaši agendu, doveze vás do toho správného patra. Mezitím se zapíná v kanceláři topení a okna se nastavují do toho na to světlo, které máte rádi, a tak dále, a tak dále. A ten koncept jsem si myslím rozpracoval docela podrobně a dokonce jsem sehnal firmu velkou českou, která je v tomto naprostý lídr dneska. A ten koncept jsem jim představil a zase jsem to nějakým způsobem někde pokazil. Já jsem na to prostě neměl čas. A slušně, pardon, co se stalo? Co ještě zopakneme jednou? Zejména jsem na to neměl čas. A i když jsem dostal příležitost a vzpomínám si na to jednání v té firmě, řekli, jo, tady vám to takhle nachystáme, tady máte všechny věci, které potřebujete, přijďte s tím, jak to bude, jako přijďte s detaily, jak to bude fungovat. To se nikdy nestalo. Takže to zahořelo a dnes chytré domácnosti, chytré budovy a to je trend, jakým způsobem šetřit energii a tak dále. A je to super. Mrzí mě to? No, tak nějak se to přihodilo. A teď budu pokračovat v tom Oscarovi. Chcete se mezi časem na něco zeptat? Nebojte se. I v Oscarovi máme vizi, jako v každém nápadu. To je ten vyšší cíl, kterého chceme dosáhnout a za kterým si jdeme. Ona ta cesta není samozřejmě přímá, takže je tam spousta kliček. Já jsem si dovolil to nechat v angličtině, protože když se to přeloží do češtiny, tak mě to zní hrozně a nějak to, prostě nějak jsme to nevyladili. Tak doufám, že to nevadí. V zásadě chceme seniorům zpřístupnit technologie tak, aby je mohli používat a aby jim zvýšili kvalitu života. Těmi technologiemi dnes je omezujeme víceméně na smartfony a na tablety, nicméně ta naše vize je, že ty technologie, jak rostou velmi rychle, tak ono to v budoucnu nemusí být nutně ten smartphone, ale může to být právě třeba ta chytrá domácnost. A my jsme přesvědčeni o tom, že bude existovat vždycky mezera mezi tím, co
kde jsou ty technologie a čemu lidé rozumí, zejména v tom seniorském věku. Takže i já doufám, že se dožiju třeba 80. A byť vyrůstám v technologiích, tak v těch 80 už to úplně všechno dávat nebudu. Za tím vším stojí, nestojím jenom já. Já reprezentuju tady ten tým lidí, ten core tým, tam je samozřejmě více lidí, všechny fotky se tam nevlezou. Ale teď přemýšlím, proč to máte takhle to ošklivě. Takhle to je lepší, že? Ti lidé jsou v podstatě klíč. To je jedna z věcí, kterou jsem se naučil úplně při tom prvním podnikání. Lidé tvoří firmu, nápad je super, nicméně lidé tvoří tu firmu. Pokud ty lidi natchnete pro tu stejnou myšlenku a jste prostě na stejné vlně, tak je to základ velké věci. Bez těch lidí bych tady určitě nebyl a těžko říct, co bych dělal. Vytáhl jsem ten core team, je to Eliška z marketingu, Vlado z vývoje, anebo Oskar, shodou okolností Oskar, který řeší obchod. A já jsem jenom ten, co kecá do všeho. Krátce vám představím, o čem ten produkt je. Svět má problém a to, že stárneme. To je bohužel fakt. Nedávno jsem se vrátil například z Japonska a v Japonsku mají ten problém ještě dvakrát vyšší, stárnou dvakrát rychleji. A tam v roce 2060 bude 40% populace 65+. A to je problém, protože asi si uvědomujete, že i třeba u nás tady v Čechách ta aktivní část obyvatel, která de facto živí ten zbytek, to znamená od děti nebo důchodce, částečně i studenty, tvoří přibližně 1/3. Ono to neudržíte do nekonečna. Navíc dnes se používá termín třeba sandvičová generace, která se stará o děti a o rodiče a ještě třeba o prarodiče, a do toho musí pracovat a ten život už se stává obtížný. Jsme přesvědčeni o tom, že ta technologie, nebo technologie obecně pomáhají. Že jo, vidíte, nebo pravděpodobně vnímáte tu robotizaci, o které se mluví, průmysl 4.0. Jsou věci, které nějakým způsobem začnou nahrazovat některé činnosti lidské, aby se ti lidé mohli věnovat činnostem na vyšší přidané hodnoty. A my jsme přesvědčeni o tom, že zrovna ty technologie, třeba komunikační, nebo ty, co dnes používáme, mohou seniorům výrazně pomoci, nicméně seniori je nedostatečně využívají. Mají k tomu nějaký blok. A bojí se jich, já to rozbiju, něco zmáčknu, ono se to pokazí, nebo tomu nerozumí, protože tam je prostě na ně něco bliká anglicky, je tam nějaká aktualizace systému a teď oni neví, co s tím. A tak podobně. A my jsme, vlastně naší snahou je tyto věci nějakým způsobem všechny odstranit. A to znamená, že jsme vytvořili Oskar pro člověka, uživatele, je to jenom aplikace, a záměrně říkám jenom, protože v pozadí je to velmi složitý systém. A ta aplikace umožňuje v dnešní době chytrý telefon nebo tablet předělat do prostředí, které je jednoduché, a to znamená, že něco ten člověk zmáčne, nic se nepokazí, a je plně přizpůsobitelné těm znalostem toho člověka, to znamená, je čistě de facto na vás, jestli tam bude mít jednu věc nebo 100 věcí. Já vždycky uvádím příklad mojí babičky, která sloužila a slouží pořád jako testovací kousek. Děkuju, babi. Začala s jednou ikonkou fotek a samozřejmě jsme si volali. A dneska surfuje, hraje online. Před minulý týden jsem mi začal učit na Facebooku, z čeho mám obrovskou radost. A před časem si objednala na Alze třeba robotický vysavač a podobně. Takže už to jako vládá velmi dobře. Nicméně tou snahou je prostě těm lidem zpřístupnit ty online služby tak, aby zůstali aktivní. Nejenom aby fungovala hlava, která většinou funguje, ale zároveň aby, já nevím, byli si schopni objednat jídlo nebo nákup z košík.cz a podobně.
Celkovou tou snahou je nějakým způsobem odstranit ty bariéry těch technologií. Postupně se budeme přesouvat do těch chytrých domácností, které ať jsou super, tak pořád budou dost složité. I dnes v podstatě to funguje tak, že pokud ji chcete, tak stejně vám ji přijde nainstalovat nějaký odborník. A se ptám, proč by měl přijít nainstalovat to nějaký odborník, proč je to tak sakra složité, když to vlastně má být naprosto jednoduché. Takže to je de facto to, co se snažíme vyřešit. Tím cílem dlouhodobým je pak se stát jakoby v finále nějakou platformou, přes které ty služby všechny poběží. A to znamená, určitě nechceme vytvářet nový Facebook nebo nový Skype nebo něco takového. Proč vynalezat kolo, když už bylo vynalezeno? Ale chceme ty služby skrze tu platformu dostat těm seniorům tím, že je zjednodušíme nějakým způsobem nebo jim umožníme je vzdáleně ovládat. To znamená, že vy od vás, z vašeho telefonu, počítače, tabletu, všechno babičce, dědovi nastavíte a budete si s nimi prohlížet fotky a tak dále. Jak to celé vzniklo? Já už jsem začal tím dílem prvním, tím poskykom. A tím, že jsem pak přešel v roce 2012 do Kivy a odletěl jsem krátce po svatbě do San Francisca. Tam jsme byli 6 měsíců a snažili jsme se ten produkt Kiwi Digital tehdy posunout, někam byl velmi, velmi v začátcích, posunout a prodat a samozřejmě stát se milionáři a pak si to užívat všechno a takové krásné, splnit si americký sen. Takže jsme měli spíš americkou noční můru ve finále. Nic nešlo, jak mělo. Zejména to bylo samozřejmě naší vinou, ale ani ten trh třeba nebyl úplně tak připraven. Nicméně ten produkt zkrátka nebyl úplně tak jako správně nastaven pro ten americký trh. Byť nám to v Čechách a tady v okolních státech nějak fungovalo. A tak vím, že na konci toho pobytu, někdy takový listopad nebo před Vánocem, prosinec, to přesně nevím, přiletěl za námi kolega další z Brna a seděli jsme tam měli v akcelerátoru takovou fajn věc, vždycky v pátek tam dali zdarma pivo. Dovezli bečky a my si to moc nepili a já nejsem taky pivař, ale když tam bylo pár Čechů, tak se s tím jako pohlo. Takže jsme tak jako poseděli, pokecali, jak nám to nejde a poplakali si a bylo to fajn. A najednou nás to napadlo, proč my sakra to neděláme pro někoho jiného. A já jsem si v té době vzpomněl, říkám, tyjo, já tady s babičkou si volám každý týden, protože babička, že jo, nadšená, že jsem někde v zahraničí, tak to chtěla se mnou nějak sdílet. A já jsem po každé ten týden, vždycky, když jsme si měli zavolat přes Skype, to jsem mi předtím koupil počítač, tak i to nešlo zapnout, ten počítač. Byl nějaký problém, který nevím, neuměl jsem popsat. Takže jsem zvedl telefon klasicky a začal jsem mi volat a teď jsem... Ona mi třeba diktovala tu anglickou hlášku, která se jim na to počítači objevila. Takže mi ten hovor stál 600 korun, to bylo super. A byl jsem z toho ve výborné náladě. Evidentně babička byla taky ve výborné náladě, že to bavilo. Načí jsme ten Skype nakonec zapli a užili jsme si ten pětiminutový hovor. Oba dva ve výborné náladě. A tak si říkal, ale to takhle nejde, tyjo, to ztratím nervy a nechci to. Takže jsme nějak s klukama došli k závěru, že bychom mohli ten produkt, ten náš, to naše know-how, když už nám to nejde v tom, co jsme tady chtěli použít na něco jiného. A minimálně tím udělat aspoň mě život hezčím. No a tak jsme se rozhodli to vytvořit a vytvořili jsme první verzi. Vůbec jsme tedy v té době úplně nemysleli na to, že to budeme někdy prodávat a že z toho něco někdy bude. Ovšem během roku, byl to pořád nějaký boční projekt, který jsme vytvořili, babička ho používala, během roku se objevilo pár lidí kolem mě, nebo kolem nás, a ty měli podobný problém. Říkám, aha, tak tam možná bude nějaká příležitost, možná s tím něco spácháme. A tak jsme využili... Další rok jsme využili ještě jedné příležitosti, znova je do Spojených států, nicméně tentokrát na východ a spojit se tam v Cambridge Innovation Center s dalšími a pro ten produkt představit. Takže ve verzi 1 jsme jeli na akci, která se jmenuje Demo.
bohužel byla v té době na druhé straně v Silicon Valley. A tam jsme měli, tam jsme se dostali mezi nejlepší ty, no nejlepší, vybrali nás nějakým způsobem zázračným, aby jsme tam prezentovali ten produkt. To znamenalo, že v té hale bylo něco kolem 1000 lidí, byly tam televize z celých Spojených států a vysílalo se to live. A tehdy i kolegové v Brně seděli v kancelářích, měli to live puštěné na stěně a byla to velká show. A my s kolegou jsme naběhli na stage a produkt jsme chtěli ukázat a znáte tu modrou obrazovku od Microsoftu, ne? Tak nic, nic nefungovalo v tu chvíli. Světla na nás svítila, já jsem se v tu chvíli spotil tak, jak kdybych vyšel ze sauny. Přičemž jsme to nějakým způsobem těch kritických 5 minut překonali, a načež následovaly nějaké otázky od lidí, kteří tam seděli a vzpomínám si, že se mě ptali a já jsem jim v tu chvíli nerozuměl ani slovo. Jak jsem prostě měl tu hlavu úplně zatemněnou, tak oni se mě na něco ptali a teď bylo, znám to z těch záznamů, YouTube kanál vám neprozradím, ale je to tam vidět, jak oni se mě ptají a já na ně koukám jako úplný pitomec. A teď kolega na mě kouká, jestli jsem pitomec. Nakonec odpověděl, takže já jsem odešel dozadu a říkám, tyhle, co se dělo? No, ale oni se tě ptali. Říkám, na co? No. Takže tím jsme tak vykopli ten produkt. Jo? To byl výborný začátek. No, a nicméně jsme se vrátili do Bostonu a společně s Cambridge Innovation Center a s MIT jsme začali na tom produktu pracovat. Protože i přes tak to dopadlo. Hned po té akci následovala jiná věc. Nevím, jestli znáte japonskou společnost Docomo, jednoho z největších operátorů světa. Tak my, když jsme na tom ještě na té akci, na tom demo byli, tak najednou ke stánku, k našemu, se přiřítila skupina asi 30-40 asijských reportérů a uprostřed byl nějaký pán. A ten přišel, tak si to tak jako celé prohlížel a poradil nám jednu zázračnou věc, jak udělat. A já jsem vůbec nechápal do toho, já jsem si říkal, je to japonský císař, nebo kdo to jako je, tyjo? To jako, kdo přišel, tyjo? A odběhli a já jsem pak se vydal za tím jedním novinářem a říkám, hele, kdo to je? A on, ty to je ředitel Docomo, to je prostě nejvyšší osoba, to je po císaři druhá nejvyšší osoba v Japonsku. A jo, dobrý, no, tak fajn. Ten nám strašně pomohl. Zajímavé, jakou náhodou se dostanete k lidem, kteří vám pak jsou ochotní i pomáhat, protože ten člověk mimochodem zůstal s námi asi rok v kontaktu, dopisovali jsme si přes maily přímo s ním, ne přes žádnou asistentku a radil nám, jak změnit některé věci v tom systému, což nás nakoplo do další práce. No a jak nás to nakoplo do další práce, tak jsme se dostali, to celé trvalo, jako vidíte, že to už jsme po dvou letech, tak jsme se dostali do fáze, kdy jsme zjistili, že to takhle dál nepůjde. Že už ten software nefunguje, že už ho nemůžeme nějak nafouknout, lidi toho chtějí spoustu a tehdy jsme měli v té platformě asi 1000 lidí, mezi tím nám běželo v Americe několik pilotních projektů s firmami a tak dále. Já jsem strávil spoustu času v rodinách ze seniory, a když jsem jim dal takhle do rukou tablet, teď mi si to vzali a teď nevěděli, co s tím. A tak jsem sledoval jako takové uživatelské testování, co změnit, jak to udělat, aby to nějakým způsobem přijali. Věci jsme změnili 100x tam zpátky a pořád jsme s tím nebyli spokojeni, načež jsme se fakt dostali do fáze, kdy jsme zjistili, aha, tak takhle ten software už dál stavět nemůžeme. A nastalo vlastně takové období rozhodování. My jsme řekli, tak, buď to zasekneme a jdeme se věnovat něčemu jinému, anebo to nějakým způsobem zlomíme. Když jsem mluvil o tom lyžování, že když to bolí, tak člověk má přidat, tak jsem si řekl, tak to bolí, tak pojďme přidat. A takže se nám podařilo získat další nějaké prostředky a ten nápad rozkopnout. Přesvědčili jsme pár lidí, kteří nám věřili. A v podstatě jsme se vrhli od nuly vyvinout něco, co jsem vám vlastně ukazoval na těch obrázcích, co dnes existuje, a s těmi znalostmi, které jsme měli. No a získali jsme další příležitosti, jak se nějakým způsobem spopularizovat trošičku, to znamená, jeli jsme na TechCrunch, který je taky takovou americkou show přes ty startupy, abychom se nějakým způsobem ukázali. A v roce 2016 jsme pustili v polovině roku de facto tu verzi číslo 2. Do té doby to byl jenom nějaký používá se termín minimum viable product, to znamená něco, co vypadá, že funguje,
a když víte přesně, co máte zmáčknout, aby to vypadalo, že to funguje. Takže když jsme to prezentovali všem lidem, tak jsme jim to ukazovali, jak je to skvělé, ale nikdy jim to nesmíte dát do rukou, protože oni zmáčknou něco jiného a v tu chvíli se to sesype, nebo to nefunguje, nebo to nějakým způsobem. Takže takovým nějakým způsobem to představujete a říkáte si, jo, to už skoro je. No, skoro. Celý rok. No a tak v roce 2016, polovině roku, jsme to jako oficiálně nějak vykopli a začali jsme to lidem říkat, aby to nějak jako začali instalovat. Malá firma, žádný marketing, takže ta reklama typu word of mouth, takže kdo si řekne, tady, hele, tady je něco, co funguje nebo nefunguje nějakým způsobem a pojďme to používat. No a tím, jak se ten svět o nás dozvídal, tak jsme dostali další příležitosti, takže jsme třeba byli pozváni na Chivas The Venture, což nevím, jestli jste viděli. Je to velmi zajímavý koncept soutěže, jak získat investici nebo pomoc mentorů a podobně, kdy se to koná ve vlaku, jede se z Prahy do Karviné a zpět a celé to natáčí televize. Bylo to fajn. Mimo jiné vám nalívají 12-letou čivasku celou cestu, takže když už se na zpáteční cestě dostáváte před tu kameru, tak všichni se smějí, nemusí vám říkat, že se máte usmívat, že jo, to celé veselé, bylo to příjemné. No a pak v roce 2017, přibližně po půl roce, jsme se rozhodli, že světu ukážeme, že ta platforma funguje a funguje i pro na business, to znamená pro firmy, které ji mohou použít, nejenom pro koncové uživatele. Takže jsme jeli na největší veletrh informačních technologií do Vegas, na CES. A tam se nám podařilo, vlastně ani nevím jak, ale nějaký způsob nás vybrali, jako mezi 10 nejlepších health startupů, a tak jsme měli možnost vlastně mu celému CESu říct, hele, jsme tady. A protože CES je na B2B, tak se nám v té době začaly ozývat první firmy, že by s námi chtěli spolupracovat. Mimo jiné právě tehdy začala v té době nějaká spolupráce se společností třeba Swiss Voice, kterou budeme brzy spouštět produkt do celého světa a který jsme představovali nedávno v Barceloně. No a krátce potom i se nám ozval Google a s tím, že otvírá ve Varšavě centrum, které vybírá 10 firm a kterým chce Google pomoci nějakým způsobem vyrůst. My jsme i přes mou skepsi na začátku jsme se do toho nakonec pustili. Třeba takový drobný příběh. Já jsem byl už po těch zkušenostech skeptický k těm akcelerátorům. Vůbec neříkám, že jsou špatné, naopak, na začátek jsou super. Ale my jsme se dostali do fáze, kdy už jsem si říkal, to už nám nic nedá. Já už žádný akcelerátor nechci. A já už se chci věnovat tomu, aby to prostě rostlo. A tak jsem říkal, Google akcelerátor nechci. A já jsem to špatně pochopil. A on to nebyl akcelerátor. Nicméně pak mě kolegové přesvědčili, abych jako jim řekl, že máme zájem, abych tu přihlášku tam nějak dal. Takže já jsem poslední den, kdy to mělo být do půlnoci posláno, někdy v 10 večer začal tu přihlášku vyplňovat s tím, že ji za 20 minut nějak zbouchám a půjdu spát. To jsem nevěděl, že to je asi na hodinu a půl s tím, že se tam musí natočit video ještě s celým týmem. Jo. Říkám, tyjo, tak taky dobrý. Takže jak sehnat celý tým hodinu předtím, když já sedím v Jeseníku, tým je někde v pátek, pravděpodobně někde tyjo, v Paříži, jo. Tak jo, takže jsem si vytiskl jejich fotky, nalepil jsem si je na zeď, sedl jsem si a tak jsem se natáčel s tím, že ten tým zrovna v tuto chvíli paří někde, protože je pátek večer, se omlouvám, že to pro ně bylo důležitější. A prostě tak jsem to pojal hodně nadneseně. No, ono se to chytlo. Google nás nakonec vybral jako v podstatě jedinou zahraniční firmu, protože oni se zbytek vzali z Polska a ty ostatní firmy z toho regionu střední Evropy prostě neprošly. A my jsme se přesunuli do Varšavy, hned vedle sídla Google do jejich druhé budovy a dostali jsme v podstatě celý tým Google k dispozici celosvětově, aby nám pomáhal růst. Ten půl rok, ten první půl rok byl super intenzivní, zjistili jsme, co děláme špatně opět,
co máme změnit, co jsme změnili, naučili nás, jakým způsobem rychle věci měnit. Využívají speciální systém, o kterém budu mluvit za chvíli. A ten biznis se najednou z ničeho nic zrostl o 300% z měsíce na měsíc, což nám ukázalo jenom o tom, že chytré lidi je potřeba mít k dispozici a vůbec se nebát věcí měnit. Ono samozřejmě nešlo všechno tak hladce, že jako jsme něco změnili a najednou to vyskočilo a bylo tam spousta tvrdých pádů na zem. A podstata byla v tom, že se věci mění, řeší a zase se změní. Když to nevyhovuje, tak zkrátka pořád jedete dokola. Měním a funguji. No a výsledkem toho bylo, že jsme samozřejmě získali třeba nějaký kredit. Ta značka, když je za vámi, tak to dává smysl, takže jsem nakonec rád, že mě kolegové přesvědčili, že tam máme jít. Dodnes tam vlastně jsme aktivní, to znamená, máme tam kancelář ve Varšavě a pořád nám pomáhají. A pomohlo nám to třeba i při těch partnerstvích, takže když jsem zmiňoval, že jsme představovali produkt s partnerem v Barceloně, tak pro nás malou firmu o několika lidech, která před rokem a půl, nebo před rokem a tři čtvrtě začala v podstatě s tím produktem, vyšla poprvé oficiálně na trh, tak mít stánek na Mobile World Congress v Barceloně bylo jako malý splněný sen. A byli jsme za to moc rádi. Ten Google Campus, jenom tak velmi stručně, je to fajn místo na práci, takže pokud budete mít nápad, nebojte se prosadit i v rámci toho světového a jít s tím prostě ven, aby vás někdo podpořil. Samotný ten program se koná každý rok teďka, nebo měl by se od teď už konat každý rok. My jsme skončili vlastně tím ten první ročník, takže když budete někdy, kdybyste náhodou chtěli se o tom dozvědět více nebo dát nějaký kontakt v rámci toho, co můžu, tak vám ho velmi rád dám. Když jsem zmiňoval, že jsme tam vyrostli, tak to v podstatě to nějakým způsobem zahrnuje. My jsme na začátku přišli, když věci nefungovaly tak, jak bychom chtěli, a oni nám je pomohli pomocí expertů rozjet a na závěr jsme odcházeli, nebo po tom oficiálním půlroce jsme odcházeli s tím, že jsme měli několik smluv v kapse, na dalších jsme pracovali, a naše opravdu příjmy se zvedly asi o 300%. Jediný bod, který bych z toho ještě vytáhl, je systém práce. Nevím, jestli vám něco říká OKRs. Slyšel to někdo z vás? Slyšeli jste to? Ne? Nebo jo? Zakřičte někdo ano. Ne? já nevím, tak znáte systém řízení SMART? Že musí být na čas určen, asi to nepamatuju nikdy těch pět. Když máte nějaké cíle pracovní, tak jsou přesně definované, časově omezené, splnitelné. Znáte to? Trošku. Dobrý. Tak OKR zde dál. Je to systém, který mě fakt baví. A vřele ho doporučuji všem od té doby, co jsem se ho trošku naučil. Pořád v něm plavu, ale tak nějak méně. Méně se topím, tak. Nevymyslel ho Google ho pouze převzal. Mám pocit, že vznikl, že ho zavedl Andy Grow, snad nekecám, v IBM. A převzalo ho spousta firm v rámci celého světa, včetně Twitteru třeba a podobně. Je to systém, který umožňuje vložit do plánování i inovaci. To znamená, nebát se být ambiciózní a nebát se plnit vysoké cíle a hledat k ním cesty. Já určitě tady nechci školit ten systém, jenom vám ho rád se o něm zmiňuji, protože si myslím, že je mnohem dál než ty zastaralé systémy typu Smart, ADX a podobně, které v minulosti nějakým způsobem vedly ty podnikatelské nápady k úspěchu, ale tento je mnohem více takový otevřenější a umožňuje lidem, tomu vašemu týmu, nejenom být samostatní, ale zároveň aplikovat i svoje myšlenky na to, jak být součástí toho celkového úspěchu. A to je v zásadě, mám pocit, všechno. To je v zásadě všechno z toho příběhu. Já ani nevím, kolik je hodin. Jsem rychlý moc? Nebo?
Jsou. Dobrý. A já si totiž radši povídám. Tak bylo by fajn, kdybyste se nebáli a zeptali se, nebo našli nějaké téma, o kterém můžeme v rámci toho, a pokud mám ty zkušenosti, tak se s vámi podělit, nebo co by vás zajímalo zkrátka. Neříkejte, že nic ne. Že se nikdo nepřihlásí. No. Někdo to musí vykopnout, super. Neprozradím vám je, ale, ale máme. Čísla jsou samozřejmě základ. Zrovna včera a dnes jsme seděli s lidma a v podstatě s těmi klíčovými, které jsem vám tady představoval, řešili jsme právě ty čísla, jak, co z nich víme a jak moc ty věci měníme, když už to víme. A zjistili jsme, že moc neměníme, když víme. Nebo ne tak, jak bychom chtěli. Některé věci ano, které nám jdou a ty, které nám jsou složitější, tak se tak nějak přirozeně odkládají, anebo se vymlouváme na to, že nemáme čas a nemáme zdroje a nemáme tamto. Ale jinak ano, s čísly určitě pracovat. Jedno z těch fuck-upů bylo to, že jsem neudělal dostatečný průzkum trhu. To jsou zase čísla, jenom prostě si zjistit, jak to vlastně funguje. Kolik to stojí, jestli to má smysl do toho investovat. To stejné v rámci toho Oscara. Na náš support píšou lidé, co chtějí, to všechno evidujeme. Samozřejmě máme statistiky o tom, jak ta aplikace funguje, jestli tam je nějaký bug, jestli tam něco spadne a tak dále. A teď to se snažíte řešit, no, tak je to, ne vždy to je úplně ideální, jo. Ale jo, čísla určitě ano. Tak se ptejte. My jsme to první chtěli těm seniorům prodávat napřímo. Nějak řekli jsme si, hele, tady jsou různé ty televize, jak se jmenuje ta hudební stanice? Šlágr, že to tam prostě plásne, že to všichni to jako to koupí, že jo. Nakonec jsme si to rozmysleli. Zvolili jsme cestu tu, že předpokládám, že vy všichni máte v kapse mobilní telefon nebo alespoň něco, co ho připomíná. A vy jste ti, kteří tu technologii používají, že jo? A vlastně vy chcete s tou babičkou nebo s těmi prarodičemi mluvit z nějakého důvodu. Buď s nimi chcete být v kontaktu, protože chcete být v kontaktu, což je úplně základ, anebo chcete třeba získat data, že jsou v pořádku, že někdo nespadl na zem, nezranil se, nemůže se zvednout, že jsou zhasnutá světla doma, že si babička vzala prášek a podobně. A tak jsme si řekli, že to budeme prodávat vlastně přes vás. To znamená, vy ty technologie znáte, vy pochopíte velmi rychle, o čem to je, proč je to dobré pro vás. A to druhou stránku věci, proč je to dobré pro babičku, vám snadno vysvětlíme. Takže vy to takhle té babičce pak předáte a ona, když to dostane od vás, protože vás zná a vám důvěřuje a s vámi vlastně bude v kontaktu, tak ta bariéra se dost zmenšuje a v podstatě je minimální. Samozřejmě jsou případy, kdy se dozvídám od zákazníku, že babička teda opravdu ne, jako opravdu ne. Tak ne, tak se nedá nic dělat. A nebudem na sebe koukat, že ne? Nebojte se. Jenom mi řekněte, kdo se chystá třeba v nějak něčem podnikat? Nějaký na vlastní triko. Nebo kdo má ambice jít do zahraničí? Nikdo? Chcete si chybit tady, nebo co? Co s váma budeme dělat? Chce někdo, nebo studoval z vás někdo v zahraničí? Má někdo ty ambice jako se posunout tam? Neříkejte, že nikdo. Mě
pak už nenapadají žádné otázky. Tak co, ještě něco? Nějakou? Budete se bát? Používá toho Oskara seniora i vaše babička? Používá, ona byla první. Ona je uživatel s číslem 1. Používá ho denně, jak jsem zmínil, vlastně začala velmi primitivně, jenom komunikací. A před těmi 14 dny jsem jí založil ten Facebook, v podstatě vzdáleně. A teď mě v dobrém často se ptá, co teda má na tom Facebooku dělat. Takže a vzhledem k tomu, co se kolem Facebooku teď děje, tak mám z toho obavy, a co všechno už tam napsala. Radši to ani nesleduju. A co všechno tam poslala a podobně, takže. Ale jo, nakupuje online. Já musím kontrolovat kreditní kartu pro jistotu. A tak, no. Mimo jiné, jsem zapomněl zmínit, vidíte, zapomněl jsem zmínit jednu důležitou věc. My ten Oscar vlastně stavíme na 4 pilířích. Komunikace, to je ten úplně absolutní základ internetu, proč internet vlastně vznikl. Takže v našem případě je to ten videohovor nebo zprávy, to, co používáte. Není to Skype, ale je to nějaká alternativa k tomu, jednodušší. Ale pak ty další 3 pilíře jsou vzdělávání, e-health, to znamená vůbec nějaké spojení s lékaři, a domotika, to znamená, to jsou ty chytré domácnosti. A když se k ním jako vrátím, tak to vzdělávání, plánujeme už nějakou dobu teda, super projekt, který vlastně by měl spojit seniory s univerzitou 3. věku. A jsem součastnil takové přednášky, která probíhá každý týden v Praze, asi pro 600 studentů z řad seniorů. Přičemž jsem byl překvapen, jak to funguje. To je taková nějaká místnost, velká aula. A do té budovy se tlačí řádově 800-900 lidí. Po 600 zavřou dveře. Zbytek zůstane venku, protože už prostě to není kam dát. Strašně mě překvapil ten zájem. Tak jsem si říkal, aha, proč bychom těm seniorům nemohli takové vzdělávání zpřístupnit? Jako proč bychom jim neměli umožnit, já nevím, přístup třeba k audioknihám a k těm přednáškám a k takovým podobným online streamům? Takže to je jedna z věcí, kterou chceme zdokonalit tam a nějakým způsobem je udržovat aktivní. Zároveň to slouží k tomu, aby k těm technologiím získali lepší vztah, protože najednou zjistí, že mohou být součástí nějaké širší skupiny a socializovat se v podstatě více než jenom s tou rodinou. Pak je to ten e-health, kdy jsme v té Americe spustili několik projektů, nejprve pilotních, pak i větších, kdy jsme se napojili na lékařské systémy, a to znamená, že v podstatě vyšetření tím lékařem takovéto vstupní probíhalo přes ten videohovor. Já jsem kdesi zaslechl od nějakých lékařů, že nejhorší dny jsou pondělí a pátek. Teď to řeknu jako vtip, nechci tím nikoho urazit. V pátek se jdou lidi rozloučit, ti staří, kdyby náhodou nepřežili víkend, a v pondělí se jdou ukázat, že jsou tady zase. A tak spousta tady těchto návštěv, jak jsem se ptal, to v podstatě byl průzkum trhu, spousta těchto návštěv je velmi zbytečných a časově strašně náročných, stojí spoustu peněz, pojišťovny a šlo by to výrazně zefektivnit. Takže legislativa v Evropské unii, která ta naše na to navazuje, je trošku opožděná, nicméně v té Americe už to funguje a vy v podstatě můžete část těch kontrol s lékařem udělat přes videohovor, přičemž tím, že on má ten systém napojený na vás, tak vám dokáže předepsat velmi snadno potřebnou medicínu, která vám nakonec je doručena přepravní službou. Takže celé to vyjde pojišťovnu výrazně levněji, časově je to efektivnější a všechny to relativně baví. Samozřejmě nejde tak udělat všechno. A v rámci toho jsme vlastně udělali i projekt, nám běží pro ošetřovatele, což je velký problém a bude velký problém třeba i u nás,
kdy ti pečovatelé jsou přetížení, jich málo a mají spoustu lidí, o které se musí starat v různých úrovních. Takže ať je to jenom třeba nakupování, anebo ať je to prostě nějaká i fyzická péče typu sprchování a podobně. Každopádně jsou tam ti lidé od toho, aby těm lidem pomohli, těm seniorům pomohli, protože buď nemají příbuzného, nebo ti příbuzní prostě nemohou z nějakého jiného důvodu. A nicméně zase, když jsem se bavil s provozovateli těch služeb, tak téměř 50% návštěv u těch seniorů je, nechci říct zbytečných, to je příliš silné slovo, ale šli by udělat jinak, protože tam jsou od toho, nebo jsou, jak to funguje, ten pečovatel tam přijde, nebo pečovatelka a zeptá se, je všechno v pořádku, můžeme s něčím pomoci, potřebujete něco? No všechno je v pořádku, děkuji. Nebo potřebuju nakoupit, dobře. Toto všechno by šlo udělat přes ten videohovor z jednoho místa, kdy takhle obsloužíte větší množství těch klientů a ten čas jakoby nějak zkrátíte a získáte mnohem větší prostor pro zlepšení těch služeb. Takže toto zkoušíme třeba v Bratislavě s jednou menší společností, ale běželo nám to právě i v San Francisku, a běží to tam doteď, kdy ty pečovatele s těmi seniory tímto způsobem mluví. No a potom je ta chytrá domácnost a to je v podstatě něco, co zatím máme jenom ve stádiu nějakých takových příprav, ale je to o tom, že tak jak ty chytré domácnosti se rozvíjí, to znamená, už teď se nás hodně ptají, když si koupím Amazon Echo, můžeme to celé ovládat přesto, bude tomu ten senior rozumět, můžeme mu spouštět nějaké další věci, můžeme to ovládat vzdáleně a podobně. Takže teď jsme v takových fázích, kdy to začneme připravovat. Zatím, protože naše většina těch zákazníků nějakým způsobem přirozeně přicházela z toho trhu ze Spojených států, tak je to mnohem jednodušší, neboť zrovna tyto produkty jsou tam připravené lépe, v češtině to zatím neumíme. Respektive ty produkty nejsou připravené pro češtinu. Nicméně je to budoucnost toho, jak se budou vlastně ty technologické věci ovládat. To znamená, my když ještě dneska sice se dotýkáme, tak v několika následujících letech to budeme ovládat hlasem. A mimo jiné třeba ten produkt, který byl představován v Barceloně, je z části ovládan hlasem a z části naviguje hlasem, takže je to takový mezistupeň malý toho, jak těm seniorům zase tu technologii přiblížit, usnadnit jim její používání a nějak jim ten život udělat hezčí celkově. No. Takže to jsem úplně zapomněl tam někde zmínit, ani nevím kde. V tom vzdělávání tam teďka vidíme vlastně největší příležitost úplně, protože i biznisově je zajímavé, jak lidé přemýšlejí příliš nad tím, kolik teda budou platit za tu službu, že využívají Oscar Senior, to je jedna věc, ale pak, když mají zaplatit dvakrát, třikrát tolik za to, že se zúčastní několika přednášek, byť online, tak nad tím vůbec nepřemýšlí. Takže pro nás je biznisově a protože jsme samozřejmě komerční služba, i snad s dobrou myšlenkou, ale musíme nějak přežít, tak i biznisově to dává velký smysl a obsah je, a takže je třeba spojit prostě to, co už existuje s tím, co může být užitečné pro ostatní. A snad to naplňuje právě i tu naši vizi, která je pomáhat. Zásadně. Nějaké další otázky? Tak já se budu asi těšit na zpětnou vazbu. Prej budete něco vyplňovat? Všechny papíry zpátky. Ty podtázky mi vracejte všechny, ano? Až potom. Tak to nevadí, stejně je vraťte, jasný? To asi všechno za mě. Jestli nemá někdo další otázky, tak já děkuju. Děkuju za pozornost.
A až budete potřebovat Oscara, tak nám napište, co je špatně, jo? Když to bude fungovat, tak samozřejmě nám to můžete napsat taky, ale hlavně, když to nefunguje.